A když si to člověk vezme, že to je 25 let zpátky, viď, to je nepředstavitelný. Ale tohle je prostě americký film, miluju. Není čas na výměnu? Pořiď si taky pořádnej olej. Mobil 1. Přední světová značka syntetických olejů. Za nejlepší cenu seženeš na laufy.cz. Kupuješ auto a nejsi si jistý jeho původem? Není nic jednoduššího, než ho projet vertiklem. Sežen si od prodejce vinko a na stránce carvertical.cz si můžeš ještě předkoupí zjistit jeho historii, jestli bylo bouraný, jestli se dějí kilometry, a nebo to není, nedej bože, nějaká čorka. Klikni na odkaz v popisku videa a získej jako fanoušek u Kaškáru slevu 10% na první prověření. Tak hodně štěstí s výběrem. Čau, sleduješ další díl Kaškáru. A se mnou je tady Michal, já tě zdravím, čau. Michala 100% znáte, vy, který jste se dívali na Sprint Show, ale tam si měl GTR. Já bych začal teda tady tím tématem, takže kde je teďka GTR? GTR je prodaný a místo toho je M3 nová. Proč jsi vyměnil M3 za GTR? GTR bylo první čtyřkolka moje, jakoby takhle sportovní auto, a bylo to takový moc hodný, moc sterilní. Jelo to furt rovně, nechtělo to žádnou srandu dělat, tak kvůli tomu M3 zpátky. Jak dlouho jsi ho měl vůbec? Roka čtvrt. A dělal jsi na něm vlastně nějaký úpravy, ne, myslím? Jo, dělal se tam výkon zvýšený a vejfuk. Ale i tak tě to prostě neuspokojilo, obzvlášť tou hravostí teda? Nebylo to ono, no, to řízení a vůbec ten přenos toho výkonu, tak jak to furt chtělo jet rovně a jenom stopu, tak to bylo tím takový nezábavný, no. Tak jsi řekl, je potřeba jezdit trošku víc bokem, pořídím M3. No, akorát jsem před tím měl tu F80, co byl předchozí model, a tam to zase bylo takový moc zlý, to auto. Ona byla taky předělaná asi na 570 koní a tak jsem chtěl takovýho něco mezi. Nechtěl jsem něco na zabití, ale chtěl jsem zadokolku, která bude s tím přenosem výkonu trošku jinde než F80. A tady ta si myslím, že je podstatně dál než předchozí model, no. Takže to je takový zlatý kompromis mezi zadkem na zabití a čtyřkolkou. Vidíš, ale to je super vlastně porovnání, protože ty jsi ten, který měl tu minulou, který má tu současnou, takže je hodnější teda, jo, ta nová? Jo, přijde mi, jako čitelnější, nebo? Je to přesnější a je to takový čitelnější celý to auto. Trošku ten motor se chová jak atmosféra, že vlastně od spoda až po maximální otáčky je to furt v takovém stejném režimu, kdežto ta F80 v jednom místě tě jakoby furt chtěla zabít někde. Tak to je zvláštní, protože my jsme tady měli M4 v competitionu. Děláš si prdel? A teď je to tvůj poligon, můžeš si dělat, co chceš. Ale to je trochu zvláštní, protože my jsme tady měli M4 a mně přišlo, že když jsme s ní tady driftovali, tak právě se nafouklo to turbo někde v nějaký záhadný chvíli a strašně mě to chtělo zahodit vždycky. To jo, ale dělá to daleko méně jako u předchozího modelu a tady to je furt takový čitelnější, že furt jako víš, co to auto chce dělat, když to tam u toho předchozího. Dokud to bylo v sérii, tak to ještě jakž tak šlo, ale po té úpravě to prostě bylo moc a bylo to takový náročnější. A gor, když to řídím jednou rukou, tak tam v těch driftech, když se ti to houpe z jedné strany na druhou, tak to na tu jednu ruku prostě bylo hodně. Necháme už stranou teda M3, je to, že máš už 6. sadu pneumatik na ní, a budeme se bavit o autě, který se nám přivez právě dneska, takže co to je? Je to E38, 740 benzínová v automatu, no a je to taková babička naše, no, takový veterán na koukání.
Jsi říkal 740, to znamená 4,4 litru objem, 8 válec. Šel jsi přímo po tomhle motoru? Ne, nejdřív jsme koukali i po 30 benzínové, pak jsme byli na jednej naftě, tej jsme nakonec upustili, protože ta nafta, mně přijde, že se k tomu autu nehodí moc. A dopadlo to na tuhle tu, no. A co ta jejich vlajková loď, ten 12-válec, to jsi neskoušel? Zkoušel, ale přijde mně, že tenhle ten motor tomu sedí líp. Ten 12-válec mně přijde takovej trošku víc neohrabaný a možná ve spojení s tím, když to je v longu, tak to auto je těžší, tak možná spíš za to může ta váha toho auta, než že by ten motor jel míň, ale tohle to mně přijde, že k tomu pasuje nejlíp. No. Jak ty vlastně to auto ovládáš teda? Ovládám ho tady tou páčkou mechanickou, která je vlastně na pedál brzdy a plynu. A takhle, jako mechanicky úplně, tam to prostě mačká ty pedály. Úplně mechanicky tam je tyč, která na vrchu je objímka, je spojený vlastně pedál a dolů vlastně plyn a do palubovky jako je brzda. Já si teďka říkal, že tam máš nějaký problém s tyčkou, jo? No, ono to je trošku níž, než bych chtěl a ono si furt jako škrtám o to, víš, o nohu. A nemůžeš si zvednout volant? No to nemůžu právě, protože ta páčka je naštelovaná na to, jak to máš a ty s tím nemůžeš pohnout, že s tím pohneš, tak to rozšteluješ celý a musíš to pak štelovat jako znova. No. Vlastně důvod, proč jsi si tady to auto pořídil, chtěl jsi prostě něco staršího, nebo jako veterána, nebo jako uchovatel hodnoty? My jsme s bráchou podobně uchylný na ty auta a občas, když si chceme udělat někde radost a nechcem, aby to ztrácelo na ceně, tak si plníme asi takový dětský sny nebo co. A jeden z nich byla E38, ale koukali jsme po nich asi rok a furt jsme nemohli sehnat pěknou. Až jsme našli tuhle tu, tak jsme pro ní jeli a pán, co to měl předtím, tak to asi rok zhruba renovoval a dělal tam podvozek, nové brzdy, repas převodovky, motoru, všecko, lak, takže na tom je udělaných spousta věcí, co už my jsme dělat nechtěli a nechtěl jsem prostě strávit rok na tom, že budu dodělávat něco, co tam není k obrazu našemu. Vidíš, na ten lak jsem se chtěl zeptat, protože ten je naprosto perfektní, takže to dělal chlapík už předtím, než ti to prodal. Jo, my jsme tam akorát to nechali rozleštit, dělali jsme keramiku. Teďka někdy po prázdninách nás čeká ještě interiér celý zrepasovat, aby byl pěkný a mělo by to být hotový. No. Kolik máš na to vlastně? Ale je tady 374 na budíku, vlastně. Což jako zní strašně. No, ale díky tomu, že on vlastně to celý nějak repasoval, renovoval to auto, tak to tomu moc neodpovídá. No. A i motor dělal, nebo? I motor, no. A ty jsi s tím neměl žádný problém? Jak často vůbec vyjíždíš? Ne, já v tom autě sedím tak po šestý, po sedmý. Takže já na to nemám moc čas, ale zatím jako všechno funguje, jak má. Samozřejmě je to starý auto a člověk musí občas přimhouřit v oko, že někde něco nedolehne malinko a takovýhle věci. V interiéru je samozřejmě spousta jako zábavných věcí, na které se potom zeptám. Ale když jsme venku, tak se zeptám na ty kola. Ty už tam byly nebo si dokupoval? Kola jsem takhle koupil, takhle to auto vypadalo. To vypadá naprosto jako parádně. Jsou z Alpiny, teda jsem pochopil. Jsou alpiňácky. Jsme tady kolem toho auta chodili a hledali jsme ventilek. Tam prostě není ventilek. Ventilek to má tady pod pokličkou, když budete kouknout, tak tato středová poklička se dá oddělat do strany, kde je zámek, který když odděláš, tak vyndáš celou pokličku a tím paprskem vlastně ten tlak jde někde asi do kolen. Hele, to auto už je teda dost starý, říkal si 98. rok. Má to uvnitř něco, protože je to přece jenom sedmička. Co tě jako překvapilo, že vůbec jako na tu dobu tam dávali? Má to vyhřívaný volant třeba. V roce 98. Promiň, máš tady včelu? Jo. Dobrý. Vyhřívaný volant to má, má to takový ty elektrický záslonky, který teda mimochodem nefunguje ta zadní, takže tam je normálně vyjetá tak, jak je. Ale vyjížděj sami, prostě zajížděj sami. Vyjížděj sami. Má to třeba hlavovou opěrku, která vyjíždí elektricky nahoru dolů. Co je hrozně super, tak to má ty lámací sedačky, že se vlastně lámou veprostřed. Takže ty si nejenom nastavíš celou opěrku, ale můžeš i v půlce si štelovat úhel toho. No, má to palubovku v kůži, semišestrop celý. A třeba i telefon jsem koukal. Třeba i telefon, který jsem zatím nikdy nepoužil. Ale je naprosto stylový. Mě by zajímalo, kde jsi do tady toho auta vlastně zamiloval a proč právě 38. Nám se líbily ty tvary. Ty starý bavoráci se nám nějakým způsobem líbí. Koukali jsme ještě po E30, M3, ale to už je trošku jiná kategorie, jak cenově, tak na použití toho auta.
a my jsme spíš chtěli nějaký gaučák, s kterým si jen tak vyjedeš v létě a prostě takový vejletní auto na pohodu, když svítí sluníčko a chceš jet v klidu, ne, žádný bláznění. Jsem si právě představil Bondovku Zítřek nikdy neumírá, kdy Pierce Brosnan tam na svém starém mobilním telefonu ovládá tady to auto, tak jestli to nebylo třeba kvůli tomu, asi ne. Co? Ne, co? Hele, a když jsi tak hezky nakous tu cenu i u té E30 a tak dále, jak se teďka vlastně ty auta pohybujou a jestli už třeba něco jako nabralo na hodnotě? Dají se sehnat někde od 100 000 takový vraky, tomu říkám, a ty pěkný jsou někde od 250 vejš. Pak jde o to, jestli to má být Alpina, nebo jestli to má být 750, nebo co. A určitě to záleží dost na stavu, možná tak ani ne na kilometrech. A pak to jde prostě od 250 vejš až po nesmyslu. No. Ale dáš občas na netu, jako, jak si stojí tvý auto, jestli už je dražší, než když jsi ho koupil? To nehledám, ale hledám jiný auta. Jo. Tak OK, tak já bych s tebou ještě probral tvojí garáž, jestli můžu teda. Jo, protože tam se toho najde docela dost. Máš Hamra? H2 Hamra mám, no. Pak teda M3 novou? M3, 38, F10 5 a mimo čtyřkolky jsme si teďka ještě udělali radost a koupili jsme Kenema. Já jsem ho viděl právě. Buginu a to je taky slušný. No. Já když jsem si googlil tohle auto, tak jsem zjistil, že to první auto, který mělo televizi, ale tu nemáš, podle mě. Nebo je tu nějaký TV tuner? Hele, to bych ti pravdu řekl, tak nevím, ale myslím si, že televize je v tomhletom. Akorát asi tady nebude TV tuner. To je televize? Televize, tak vidíš, jo. Je to tady. Ale... jako takže jo, program search, hustý. Jo, a samozřejmě nám nedovolí na to koukat, když jedem, no. No tak něco tady je, no, ale ještě jsem to nevyšel. Tak taky první evropský auto se satelitní navigací. Jo. To si tady asi taky nikdy nepoužil, víš. No. Kdyby si chtěl, tak můžeme jako vyjet ven, anebo... Tohle dobrý. Ptal, jestli to jede, tak to zkusím. Dobrý. Ale je hezký zvuk, jako všechno. Jo, je takový jakoby jemnej sametovej, viď? Hele, a fakt to chceš zkoušet, jo? Nemusíš. Já tak to zkusím, jo, ne, ale jako, já si myslím, jako já když dám... trápení auta, nebo tak tu jako plně se na to vys***, jako. Auto to vydrží, to je jedno, ale já když dám plnej, tak mě to tady nejde skrz nohu, takže to bude muset tak zkusit takhle. A ještě navíc, já když dám plnej, tak se třeba dvě vteřiny nic nedí a potom to začne jet, víš. Jo. Vidíš, ono to začne jo, jet, on se rozjede až pozit, potom. Jo. Hele, je to verified. 3.36, no. Ale je pravda, že jako na začátku je takový línější, ale pak se rozjede úplně krásně. Ono to jako tu první vteřinu to jakoby nedělá nic, no. Hele, já mám na tebe takový dotaz, protože ve Sprint Show jsme prostě řešili jenom sprinty, ale chtěl bych se tě zeptat, jak se ti vlastně, asi jsi měl nějaký úraz, počítám, takže jak se vlastně, co se stalo? Jsme jezdili motocross závodně s bráchou a on se vyboural asi 14 dní přede mnou a to už byla taková poslední kapka, že jsem říkal, tak prostě podjedu si jeden poslední závod, trať, která se mně líbí a vyprdneme se na to, prodáme to a skončíme se závoděním. No, tak jsem měl poslední závod, startoval jsem někde třetí, dostal jsem se na první místo a pak jsem si jenom udržoval nějaký náskok, ale nastala tam, buď jsem chytl křeč do ruky, nebo se mě seknul plyn, jedno z toho, do dneška nevím, co z toho byla pravda. No a jeden skok jsem šel o mraky metru víc, než jsem měl. Z nějakého důvodu jsem to nahoře ve vzduchu zahodil tu motorku a šel jsem sám na nohy dolů. No a tam jsem si vlastně rozdrtil obratlek a ty kousky těch kostí se mě zapíchaly do míchy. Mimo teda třeba ruku jsem měl ještě otevřenou zlomeninu, kde mám sešrobovanou a tak dále, takže největší zlo byla ta páteř, která to nějak nevydržela, no ta mícha. A věděl jsi hned, že je špatně?
Nevěděl jsem. Já jsem ležel nějak na zemi, tam jsem čekal asi hodinu a půl na vrtulník, než přiletí pro mě. Fakt jo. A táta, když mě sundával vlastně boty motokrosový, tak jsem mu říkal, že mě sundá boty, a on říkal, že už je sundaný máš. Tak v tom okamžiku nastalo něco, že jsem říkal, tak tady je něco špatně. No a pak už si to moc nepamatuju, až asi dva dny potom, kdy člověk nějak přicházel k sobě a začal si to uvědomovat, kde je problém. A tak. A jak už je to dlouho vlastně, nebo? Je to, prosím tě, 16 let. Ale ty tak nějak jako mi přijde, že pořád máš v sobě tu touhu po adrenalinu. I když jako koukám, jak se občas projíždíš v M3, nějaký track day, že ho dáváš a tak dále, do toho ten Canem ještě k tomu. Takže jako furt tě to asi hodně baví a nějak tě to jako extra neodradilo, jsem pochopil. No furt se tomu nedokážu ubránit, takže furt hledáme nějaký náhrady za ty motorky, které tě baví. Do jisté míry se člověk vyblbne v autě, anebo třeba na těch čtyřkolkách nebo v Canemu, ale snažíme se už prostě to spíš brát malinko s rezervou a aby už ty špatné věci byly za náma a člověk si sice udělal radost, ale na druhou stranu se nepohyboval na nějaké pomyslné hraně, která může být občas špatně. A jednu chvíli mě lákala motorka zpátky, ale silniční, s tím, že se to dá nějak předělat, aby na tom člověk mohl jezdit, ale už zase jsme blízko té hrany, takže nakonec to nedopadlo. Jak bys na tom jako jezdil? Tam se nějako předělávají nějaký motorky, že máš vlastně řazení na dvě tlačítka, jenom plus minus, kde ti motorek mechanicky dává kvalt nahoru nebo dolů. Mm-hmm. A pak tam jsou nějaký vzadu takový přídavný kolečka, že když ty zpomalíš pod nějakou, já nevím, minimální rychlost, teď nevím, plácnu, jestli to je třeba 20, že bys to jako vysunul. Tak ti to vysunul a vlastně ti jakoby drží rovnováhu, aby ses neskácel. No. Ale to musí být hrozně náročný, protože si říkám, tu motorku držíš vlastně i třeba nohama a tak, že jo? Takže to musí být docela... Tak ono, člověk, když to jakoby nemá vyzkoušený, což samozřejmě nikomu nepřeju, tak je to takový jako nepopsatelný úkony tam máš, jo? Třeba když se pak jde jezdit někde drifty nebo na okruh s autem, tak to člověka stojí takových sil oproti zdravýmu, že ty vlastně se musíš držet nejdřív ty sám, pak vlastně ty všechny ty přetížení musíš držet jenom v jedné ruce ten volant. A do toho ještě, jak ji mám sešroubovanou, tak občas jako v tom píchá takový, takže si ji stahuju. Takže je to takový náročnější trošku. Já jsem vlastně koukal právě, jak driftuješ, myslím, že ve Vysokém Mýtě zrovna. A tam vlastně do té cílovky, to byly jako pěkný driftíky. Ty vlastně všechno musíš dělat vlastně jako jenom levou rukou, teda. Jo. Volant vlastně je furt jenom v levé ruce a tou pravou vlastně ovládáš tu páčku brzda plyn. Pokud teda ty auta jsou v automatu, když v automatu nejsou, tak tam to předělávání je trošku složitější. To je už úplně jako sci-fi ovládat. No. Jakože ovládáš spojku? Jo. Ty máš vlastně na řadičce takový čudlík, který když přeřazuješ, tak zmáčkneš a zařadíš. Takže jako do tohohle všeho při té jízdě ještě stačit řadit, to je pro mě nemyslitelný. No jasně, ty vole, hustý. Ještě bych se tě rád zeptal, jestli teda můžu, co vlastně děláš za práci? Protože jako tvoje garáž je celkem jako pěkná. Prodáváme stavební materiál, takže stavebniny. Ale takový gro firmy je kartáče, my vyrábíme kartáče, různý košťata, zametáky, silniční, na koně kartáče, na vlasy, do sauny. Kartáče. Takže kartáče, který vlastně vyvážíme, kam se dá, no, kam došáhneme. Takže dřevěný prostě kartáč. Jako. Dřevěný kartáč, kdy vlastně ze dřeva se udělá nějaký polotovar dřevěný. My máme jakoby dva závody, v prvním se dělaly tyhle ty polotovary a pak do druhého se to vozí, kde se vlastně zatlučou štětiny, do toho zabalí se to a pak to odjíždí na kamionech. Michal, já ti strašně moc děkuju, že jsi dorazil. Bylo to parádní. Samozřejmě neodejdeš s prázdnou od Car Media, od našeho parťáka. Tady máš šampon, něco na brouky a samozřejmě taky detailer. Jo, a vevnitř je houba ještě. Děkuji moc. Jo, ty jsi říkal pro ženu teda, jakože tam... Jo, přítelkyně, tato pěkně pucuje.
Jsi dobrý. Ale neodejdeš taky bez toho, aniž by si mi řekl radu na závěr. Rada na závěr mě napadá asi z dálnice, když někdo jede za kamionem a pak se připojuje a vůbec nekouká do levýho zrcátka, nebo možná kouká, nebere ohled a prostě to tam někomu pošle a vůbec ho nezajímá, jak za ním musíš moc brzdit, aby ho netrefil, tak to mně přijde trošku bezohledný od těch lidí. Takže koukat do zrcátek. Mm. Souhlas. Díky moc, že jsi dorazil. Taky děkuju. Máš rád auta a taky pořád u Kaškáru? Tak mrkni na náš brand Laufy, který je zaměřený na všechny petrolheady. Kromě toho tam taky najdeš veškerý merch u Kaškáru.